Zubři v oboře židlov. Zubr evropský je největším hojně žijícím přeživíkavcem v Evropě. Délka těla je až 290 cm a váha dosahuje u některých kusů i 1200 kg. Kdysi byl hojný v Evropě a střední Asii, ale člověk toto zvíře vytlačil do nevhodných biotopů, až se zubr stal ohroženým druhem. V řadě států vznikly záchranné chovy a v současné době se zubr vrací do volné přírody. Obora židlov hostí zubra evropského jako jediná v České republice a tomuto chovu se tu zatím daří. Zvířata byla v dubnu vypuštěna do volné přírody a do budoucna se počítá s chovem až 30 kusů. V oboře židlov byly zubři vypuštěni do volné přírody. My se na příběh těchto ohrožených zvířat podíváme od úplného začátku. Pane řediteli, jak to vlastně všechno začalo? Kde vznikla myšlenka? No, s myšlenkou reintrodukce zubra evropského do volné přírody jsme přišli asi před 4 lety. S tím, že hledali jsme nejvhodnější lokalitu v rámci firmy Vojenských lesů a jedna ze 3 nejlepších lokalit v rámci České republiky je obora židlov, po případě Doupovské hory. Nicméně začali jsme pracovat s myšlenkou, že zubry umístíme právě v oboře židlov, vzhledem k tomu, že nejsou žádné větší zkušenosti v rámci naší republiky s volným chovem zubra, proto jsme si napřed chtěli tuto možnost otestovat v uzavřeném 4000 objektu obor židlov. Odkud byla zvířata přivezená, z jaké oblasti? Takže dovezli jsme 5 kusů, 4 krávy jsou z Běloviského národního parku a 1 býk je z Kampinského národního parku v Polsku. Mě překvapilo, že zubři mají svá jména. Vzpomenete si na ně? No, býk se jmenuje Porto, krávy se jmenují Kahunka, Kartinka, Kastelánka, Karvina. Všechna začáteční písmena jsou K. Má to nějaký důvod? Ano, protože to je podle plemenné knihy, kterou vedou Poláci, ti vedou plemennou knihu celého světového chovu zubrů a krávy začínají na K, tady z toho chovu Bělovišského, Péčko má Smardevice, Kampinský národní park a v současné době my dostáváme pro naše nově narozené telata písmena JE. Ano, povídejme si chvíli o právě narozených telatech, jak probíhal porod. No, v loňském roce se nám v červnu a v červenci narodili 3 mladé, protože jsme přivezli ze 4 krav 3 plné krávy. Ta jedna mladá, očekávám, že by mohla mít tele v letošním roce. U těch zubrů je problém, že ta březost není tak patrná, jako na rozdíl u krav, kdy je vlastně vidět to spuštěný břicho těch krav. U toho zubra vzhledem k konstituci jeho těla se to dá těžko poznat. Dá se to vlastně svým způsobem určit až přibližně týden před porodem, takže samozřejmě telata se narodila uvnitř aklimatizační obůrky bez pomoci a přítomnosti člověka. 8. dubna byli zubři vypuštěni do volné přírody. Jak tento akt probíhal? No, samozřejmě probíhal za mediální prezentace všech televizí, tomu jsme se nevyhli a tisku. Nicméně my jsme ty zubry přivezli 26. ledna loňského roku a naší snahou bylo co nejdříve vypustit vzhledem k určité veterinární léčbě těchto zvířat. Jsme přistoupili k tomuto kroku až toho 8. dubna, kdy jsme otevřeli brány 16-hektarové aklimatizační obůrky a zubři by mohli volně vyjít do obory židlov. Nicméně jsme si byli vědomi toho, že to můžou udělat, nemusí, proto jsme je asi 14 dní učili na krmení s tím, že při otevření obůrky jsme jim nasypali zrno a oni vyšli ven, kde měli už další balíky senáže a poté jsme druhý den obůrku uzavřeli. Vyskytly se během adaptace i nějaké problémy nebo vše probíhalo hladce? Já si myslím, že žádným vážným problémům nedošlo. Samozřejmě, co nás trochu mrzí, že původně se přivezli celkem plachá zvířata, ale díky tomu, že by byli skoro 14 měsíců zavřený v aklimatizační obůrce, kde jsme je přikrmovali, tak si trochu zvykli na přítomnost lidí a my je budeme muset tomuto odnaučit. Jak by se měli chovat návštěvníci obory židlov? Mají si na něco dávat třeba i pozor?
No, zubr samozřejmě není nebezpečný zvíře, neznám případ v Polsku, že jsme se na to ptali v Bulharsku a různě v Evropě, že by napadl člověka. A samozřejmě pokud člověk dodrží veškerá nařízení a upozornění, které my jsme rozmístili i na informačních tabulích, protože samozřejmě je to zvíře, které váží pomalu tunu a může být v určitých okamžicích i nebezpečný, ale to je pouze ve dvou případech, když se narodí čerstvě tele, krávě, po případě, když probíhá říje u toho býka, tak může být docela agresivní. Nicméně všude se udává, že by se ti lidé neměli přibližovat k těmto zvířatům. Já na to upozorňuji taky a chtěl bych všechny na to upozornit. Je to zvíře pěkné, krásné, ale je potřeba dodržovat tu vstupovou vzdálenost, která by měla být minimálně 80 až 100 metrů. Jaké máte plány do budoucna? Jak velký chov by měl tady být? No, počítáme s tím, že do obory Židlov bude cílový stav obory Židlov kolem 25 až 30 kusů, což si myslím, pokud se nám bude dařit rozmnožovat toto zvířata, že to nebude trvat tak dlouhou dobu, že to je otázka několika let. V letošním roce ještě připravujeme další program reintrodukce a to je do oblasti v rámci firmy Vojenských lesů a to je do oblasti Doupovských hor, kde jak přivezeme zvířata z Polska, o čem teďka jednáme, a pak by tam mohly být umisťovány i zvířata z obory Židlov narozená. Mně nezbývá, než vám popřát, ať se vám daří ve vaší práci, no a ať se zubrům u nás líbí. Děkuji také.